patří v oči, všechno bude fajn. On přiběhl jsem zrovna těšil se, ha, ha, a jen Oliver Krče si urobil, uši dozadu a išel se bon znuť. Stena Studenková. Toto? No nemám. Janek Ledecký. Pálenka Kráma 16% nás samozřejmě může jenom jako pobavit. Jako. Já tě zabijem. Všetko, čo mám rád. V piatok 20.35 na Jojke.